Ahoj krásky, vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude taková recenze nebo první dojmy z produktu od Makeup Revolution, který jsem si teda objednávala na Vánoce. A koupila jsem si teda pár produktů. A jedním z nich je teda paletka Hot Smoked, která má krásný, barevný, třpitivý odstíny. Má tam i pár matných, ty jsou bezvadný. Já teda začnu s ní asi. Takže je tam 12 stínů, asi 12. 12 stínů. A tady jsou takhle dva nejsvětlejší. Ty jsou teda matný. Tady tenhle je fajn pod obočí, je takovej světlonkej. Uvidím, jak bude svočovat. On se maličko leskne, mi teda přijde jako úplně lehou lince. Takovej lehkej shimmer. Tady je to vidět. Jo. Je takový prášivější, ale na blendění nebo i pod obočí je super, protože já jsem taková jako světlá, takže mě to jako funguje dobře. Další stín je teda taky matný, je takový oranžovo-hnědej, ten je super do záhybu, taky jsem ho použila a ten vypadá takhle. Jo, on je světlej, jo, ale do toho záhybu se fakt hodí, dobře se blendějí ty stíny, jsou skvělý. Takže ten je takovejhle, taky takový prášivější. Dále taková tmavě stříbrná, taková šedostříbrná. Tu jsem teda taky použila teďka na víčko lehce. Jo, vidíte, že jako pigmentovaný, tady ty už jsou jako skvělé. No, to je krásná. Jo, vidíte, jak se krásně leskne. Ta je skvělá, pigmentovaná, skvěle. Tady ty už mím, ale ta je super. Ta se mi teda líbí moc. Dále je taková tmavě hnědá, taky matná. Ta vypadá skvěle. Tu jsem dneska nepoužila. A myslím, že budu používat asi nejvíc té paletky. No, ta je taky skvěle pigmentovaná, na to, že je matná. To je tady. Oni mají takový trochu metalický jako odlesk. Všechny ty stíny, i ty matný, mi teda přijde. Se prostě všechny tak jako i trochu lesknou, ale to mu vůbec nevadí. Protože na oku se to ztratí, na oku se to nějak neodráží. Dále taková, nevím, jestli je to hodně tmavě hnědá, nebo černá. No něco mezi tím, taková černohnědá. A ta je taky matná. A no, ta vypadá velmi, velmi dobře pigmentovaně. A taky, že je. O, tak to je boží. Já jsem právě tam chtěla nějakou podobočí barvu do záhybu a ještě nějakou fakt tmavou, třeba do vnějšího koutku oka. No, takže to je boží. To je super. No a to jsem víceméně jednou přejela, když přejdu víckrát. Když dám víc vrstev, tak je krásně černá. Fakt, tak to je boží. Dále tady taková hnědozlata, hnědoměděna, já nevím, co to je za barvu. Prostě taková zlatohnědá, zajímavá. No, taková jako pěkná. Je, tak to je krásná. To je úžasná. A to jsem fakt jenom jednou přejela. No, to je super. Nepráši, tady se šimerem vůbec neprášejí, ty jsou fakt skvělý, neopadávaly ani pod oko. Takže to je super. Dále je taková fialovo-vínová. Taková, no, to je taky moc pěkná. Ukažte. Pořádně. No, to je taky krásná. Taky pigmentovaná jako prase. No, to je prostě úplně boží ty stíny. Jsem z nich fakt nadšená, to je úžasný. Super. Dále je tady taková modrá, která mi padla prostě na první pohled do oka, hned jak jsem tu paletku viděla. Ta je fakt uchvatná. No, už se těším, až vyzkouším nějaký líčení, dnešním líčení jsem mu nepoužila, protože mě napadlo jiný. Uvidím. Oh. Tak to je úplně... To je boží, taková úplně nádherná, úplně bije do očí, to je boží, to je toto,
tak do té jsem se zamilovala, to je krásná, fakt nádherná. Ještě jsme museli vymyslet nějaký líčení. Tady je taková krásná stromečková zelená. Tu mám teda teďka na spodním víčku, to uvidíte pak v líčení. Je to je, no to je úžasná. Úžasná. Všechny ty barvy tady ty jsou úplně úžasný, jo. Ty se fakt všechny líbily. Prostě ideální paletka barevný, pak jsou tam klasický. No, to je taky prostě boží. Ježiši, to je fakt úplně nádherná, taková smaragdová. Je to smaragdová, že jo? Protože to je utřela do koberce. To ani nejde dolů. Takže tak jsou dobrý ty stíny. No a jsou tady poslední tři barvičky a další taková tmavší stříbrná, nebo spíš taková třpětivá šedá. Tady to je to stříbrná, tohle spíš taková třpětivá šedá už. To už je tak, nebo tmavě stříbrná, jak chcete. Ta bude taky určitě skvěle pigmentovaná. No, to je spíš taková šedá. Taková. Nice. Tak to je nádherná. Všechny jsou nádherný, všechny. To je prostě... pohled pro oko, krásný. Pak je tady taková fialová, taková lavender, nevím, co to je za barvu přesně. Je to takový nafialovělý, já to nedokážu popsat. Znáte můj popisy barev, takže taková do fialova. No a to jsem dneska použila do záhybu, je teda matná. Ta už bude asi pigmentovaná míň, no ta už je míň, já už zkusím přejet víc, krát teď je vidět. Ale dobře se s ní blendí. Jo, tady je. To už je míň, ale je fakt pěkná. Do záhybu je suprova. No a poslední barvička, kterou mám teda dneska jako dominantní v tomhle líčení, je tady ta krásná fialová, která je taky úplně úchvatná a pigmentovaná. Skvěle. No, ta je boží. Ta je úplně nádherná, krásně se odráží. Takhle vypadá jak taková černá. Taková šedočerná a teď když a odráží se do fialova. Prostě taková fakt nádherná. Unikátní barvička. To je fakt krásná. Takže tohle byla teda celá paletka. Fakt nádherně se blendí. Neměla jsem problém s tím, že by mi to nějak opadávalo pod oko nějak, třeba ta černá ani nějak jenom trošičku. Ale fakt tam stíny, které vypadávají daleko víc. Tohle je fakt boží. Tak takhle to ještě vypadá přiblíženě. Nádherná paletka. Když se krásně se leskne. Všechno se, je to taková použitelná na denní ličení, když použijete třeba tady tyhle ty první odstíny až po tuhle. I ta, a tady tahle se dá použít, tady ta taky třeba. No a ty barevnější stíny třeba zase na nějaký hravý líčení. Takže tahle paletka je úplně boží a těším se, až si s ní trošku vyhraju. A hned tu mám teda takovou zapatlanou, jo. To je hned prostě, že s tím líčí. Takže tohle je teda paletka. Dál tu mám teda dvě rtěnky, jedna je v odstínu Fusion, to je tady tahle ta vínová, a druhá je v odstínu Enchant, já nevím jak se čte, a to je taková fialovo-růžová. Tady ta teda možná mohla být pigmentovanější, čekala jsem, že to bude fakt takovýhle, ale to teda ani zdaleka není, jako trochu flekatí. A je růžová, prostě je růžová, mám mu teďka na rtech. To je po asi milionech vrstvách se to udělalo tady takový barvy. Ať se snažím se víc vínová z toho, opravdu není. Takže to mě trošku zklamalo. A jinak barva je jako pěkná to jo, ale čekala jsem o ní prostě, že bude takováhle. Což teda absolutně není. Ale je fakt pěkná. Jinak jo. Akorát to chce fakt hodně vrstev a sevřený rty. A ta druhá, ta je úplně boží. Připomíná mi od Gabriele Salvete 01. To je takováhle. Ta je pigmentovaná tak, jak má, je krásně krémová. No, ta je úplně božská. Fakt, ta rtech krásně vypadá. A je jemňoučka a stačí jedna vrstva, že? Na tom. Tak kreslí krásně, na nože tady od té kolegyně její. Takže ty jsou taky super jinak, dá se říct. Pak je tady takovej brow tint, který bohužel mě zklamal v tom, že ten odstín mi vůbec nesedí. Tady to už je teda se stínem a už je to trošku lepší, jinak to je takový fakt do rezava, nevím, takový prapodivnýho.
Já vám to nanesu takhle na ruku. Takhle vypadá teda to tubička. Jo, vidíte, že i v tom je to takový potento ta barva. Nemoc pěkný, jo. Já vám to teda jako i rozetřu, jo, ale... Vidíte, že to je úplně... Že to vypadá prostě jak taky nějaký jo. Trochu. Ta barva úplně přesná. Vojky. Takže to se mi teda moc bohužel nelíbí. Ale jinak se s ním krásně pracuje. Krásně se rozetře. Vypadá to přirozeně, až teda na tu barvu, že jo? Ale jinak by to vypadalo přirozeně. Takže to by bylo super, doporučuju, ale ne tu barvu. A to je tohle odstín light. Takže to je to. Nevím, no. Trochu nepoužitelný, ale... dobře, no. A pak už tu mám jenom dva laky. A to jsou tady ty nádherný laky. Jsou takový oba do fialova, fialovo-růžový. Tady jsou takový do vínova víc. Štětečky mají jako fajn. Krásně se s nima pracovalo. To uvidíte teďka ve videu víc, až které budu používat. Takhle vypadají. Jsou krásný. Tady ten čpětka, to je v odstínu Streetcar Desire. A tohle v odstínu Gravity Cool Youth Blue. Tak. No a vy se teďka můžete podívat na líčení, nechty a pojď vše se všema těmahle produktama. Tak jo, můžete koukat. Tak jo, tak si do toho dáme a palcka teda vypadá takhle, já mám pak ještě, už to viděli, sroče a tady to rovnou vyhazuju, že to fakt tam nechci. Tak a já si vezmu asi tady tu úplně nejsvětlejší, takovou tu druhou světlou a chlupatější štěteček a nanesu tu vlastně jako přechodovou barvu, takhle do záhybu. Aby se nám pak dobře blendilo. Tak teď si přes celý víčko nanesu tady tuhletu bázi od Elfu. A vezmu si tady ten krásný fialový stín, který teda nevím, kterým štětečkem asi nanesu si tímhle. No, tady tenhle ten úplně, ten nádherný. Jo. A nanesu přes celý víčko. Tak, teď si vezmu blendící štětec od Elfu a já si vezmu tady tuhletu takovou matnou, takovou do fialova a rozblendím ty hrany. Ty stíny se super vyblendějí teda, to je bezva. Tak teď ještě maličko obnovím zase tu fialovou. Vezmu si tady ten úplně maličkej a do vnějšího koutku nanesu tady tuhletu černou. A rozblendím. Já tu fialovou ještě nanesu trošku prstem, ať to je takový intenzivnější. Chci si možná ještě trošku tý stříbrný, kterou dám taky prstem, jenom takhle lehce na středvíčka. Tak, jdeme na linky, já si vezmu tady ty od Umy. No a já se jdu dodat zatím zbytek obleče. Tak, doděláme ty oči a já si vezmu teďka tady tu krásnou zelenou. Já myslím, že k té fialové půjde úplně skvěle. A tu nanesu teda na celý spodní víčko. Uvidím, co z toho bylo, jestli to bude nějaký pěk. Jestli to bude vypadat dobře, snad jo. Tak potřebuji takový špinavý štěteček.
A maličko to teda i rozblendím a vezmu si zase tady tuhletu druhou barvičku. Aby to byla jako ostrá hrana. No a teď už jen řasenku. Já jsem princes Lish maskara, nebo co to Lish princes. Tak, oči máme hotový a já vypadám hrozně, protože nemám hotový obočí, takže teďka se vrhnu tady na tuhle novinku a na něm se strašně moc těším. Je to takovejhle brow tint. Jako tak to vypadá moc hnědě, já nevím, já se bojím, že mi to možná nebude sedět. Ale uvidíme. Jsem tu nám takovýhle zkosený štěteček, tady ten Hot Essence na linky. A trošku si nanesu takhle na ruku. Je to taková hnědá srdina. A uvidíme, co to udělá teda. No, ten odstín nic moc teda, no. Je to takový nějaký moc, takový dorezava. Vidíte, že k vlasu mi to teda jako vůbec nesedí, no. Je to takový, ježiš, to obočí, ale hrozný, no. Takový dorezava do oranžova, je to takový nepřirozený hrozně. Ale jako fakt hodně. Ale jinak se s tím kreslí úplně božsky, ale ta barva absolutně nesedí. Já to zkusím ještě přeplásnout nějakým hnědým stínem. No, už to sedí líp. Tam to aspoň zaplní takový ty divný mezerky. A tady tím to pak jako dojedu, abych sjednotila tu barvu asi, no. No, možná to udělám prvně stínem a pak to přejdu tou barvou, abych to jako doplnila, třeba takový ty mezírky tam. Uvidím, co bude lepší, ale určitě ne jenom samotnou tu barvu, no. To je takový nějaký jako divný. To bychom měli. A teďka jdeme teda vyzkoušet trtěnky. Já teda prvně zkusím tady tuhleto světlo, protože se mi bude líp dostávat dolů. A vidíme, takže je krásná takováhle. No, super. Je krásně krémová, hydratační. Na rtech je fakt pěkná a k těm očím to aj docela jde, protože to má taky takový fialový podton. No. To by jako šlo. Ta se mi líbí moc. Je fakt úžasně hydratační. Tak to je bezva. Super. Tak a my zkoušíme teďka i tu tmavu. Tu tmavu už jsem jednou zkoušela a nic moc pigmentovaná nebyla, nevím, já jsem to dělala za umělýho světla. Takže nevím, jaká bude ve skutečnosti. Já jsem fakt doufala, že bude fakt takhle tmavá, že jsem chtěla vyzkoušet takovou tmavou a ona je taková růžová divně. Zvláštně. No, chce to jako hodně přitáčit a víc vrstev asi. No, musí se to přejet fakt extrémně moc krát. A z toho byla tahle barva. A pořád jako to vůbec, ale vůbec neodpovídá. Má být teda matná, což teda jako je. Je taková, ale přitom nějak úplně jako suchá není, takže necítím, že bych měla nějaký extrémně vysušený rty. Ale jako ty rty si fakt jako úplně vydřu, než nanesu nějakou pěknou vrstvu. A já si myslím, že kdyby k tomu byla nějaká taková tmavší konturka, tak by to vypadalo pěkně. Kdyby to bylo třeba lepší. A je taková vínovo-fialová. Což opět mě jako barva sedí. Takže to je fajn. Ještě trochu ve skutečnosti je ještě trošku tmavší než na videu. Ale jako není to, určitě to není tohle, jo. To vidíte, že to s tím nemá nic společného, ale jinak je fajn.
Takže jako první použiju tady tenhle ten lak, teda v odstínu Gravity Pulls You Through. To je hrozný jméno. A je fakt krásný, takový fialkovej. Nějak blbě to na to nalepili, a to nevadí. Jinak i ta lahvička je pěkná. Štěteček to má takovej, taky mi přijde normální, já ho mám takhle odšu. Že to je taková prostě klasika. No já zkusím teda, jak se s ním lakuje. Uvidíme. Kryje pěkně. Myslím, že taková jedna tučnější vrstva by i klidně i stačila. Já radši dám vždycky dvě. Ale dneska teda nebudu, protože si chci vyhrát i s tím druhým lakem k tomu. No, vyhrát. Chci ho vyzkoušet, tak. Dobře se s ním kreslí. Neflekatí, nedělá takový ty prapodivný proužky. Jo, na lektech je fakt krásný, jo. Takhle to zatím vypadá. Je fakt krásný, no a než nám to zaschne, tak já použiju teda tady tenhle ten druhej. Ten je taky nádherný, ty špitky jsou krásný, takový, jsou tam jemnější, pak jsou tam takový větší a jsou jenom takový čistě růžovo-fialový, což se mi moc líbí. A tohle v odstínu Streetcar Desire. A moc taky pěkný. A já to zkusím teda dát. Uvidíme, kolik vrstev je potřeba, aby se to fakt jako zaplnilo. Jak tak koukám, tak asi hodně. Takže já to zkusím dát na ten prsteníček. No a vidím, že to jako nebude kryt ani náhodou. To bude chtít jako mega moc vrstev, aby to něco zakrylo. Takže to jsou fakt vyloženě jenom třpitky, není to žádný krycí lak. Třpitkatej, tohle je vyloženě jenom na ozdobení, ale... Jo, když tam toho dám fakt víc, tak to bude dobrý snad, trošku vidím. Takže schne poměrně rychle, to fakt jako párkrát jsem zamávala a je víceméně suchý, jako určitě, jako takže se dá s ním manipulovat jako dál, se s ním třeba na něco lakovat na něj něco, vidíme, nevím jak tohle, ty třpitky, no, tak bych s ním dala víc vrstvů, takže ty se mi smazly. No a já teď chci teda zkusit ten třpitkatej lak v jedné vrstvě na všechny nechty teda. No, to bude boží. Krásný, no, to mám ráda takhle. Tady ty ozdobné třpitky jenom tak navrch. No, to je vončo, to je vončo. Tak a zkusíme teda i tady zase něco přidat. Takhle to docela už kryje, tak já myslím, že takový dvě až tři vrstvy to zakryjou celý ten head. Takže takhle to vypadá. Takže ty laky jsou fakt super. I ten třpitkatej. Jo, já už tady víc vrstev dávat nebudu, stačí u dvě. Jo, takhle se mi to líbí, takže lakům dávám určitě jedničku. Uvidím teda výdrž, ale tak já na výdrž jako nebazíruju, protože mě nic nevydrží víc jak dva dny, já to stejně pak vždycky odlakuju, takže výdrž mě nezajímá nějak moc. A tohle teda konečný výsledek, takže se vám to líbí jako mně se to fakt moc líbí. Jo, ty laky jsou fakt super, ty barvečky jsou krásný. Tak jo. Tohle je výsledek. Tak a tohle byla zkouška všeho. Takže já se s vámi těším u dalšího videa. Doufám, že se vám video líbilo, že třeba zkusíte paletku, ta je úžasná. Paletku hodnotím na číslo 1. Ty barvy jsou fakt krásně pigmentovaný, neprášej. Pod okom by toho upadlo fakt minimum. A... Takže tohle hodnotím skvěle. Tohle by bylo taky úžasný, kdyby mi seděla barva. Bohužel nesedí. Já jsem se bála si vzít ještě něco tmavšího, protože to už by bylo fakt jako asi moc a tohle je zase moc světlý. A takový divně dorezává, jo, to je takový taky trochu posraný ta barva, jo, to se mi teda moc nelíbí. Ale jinak je to úžasný, takže já to zkusím nějak prvně třeba nanést
ten stín na obočí a pak teprve tohle, abych to třeba jako dokresila, nebo já nevím. Uvidím. Rtěnky jsou obě super, tady ta by mohla být teda víc pigmentovanější a nemusela bych si tak odřít rty, abych ji nějak nanesla, protože ona je strašně hutná, takže se jí moc nedaří se na ty rty jako dostat, no. A ty jsou fajn a laky jsou taky bezvadný. Jo, tak to vypadá na denním světle. Ty jsou fakt super, ty laky, ty se mi moc líbí. Takže tenhle nákup hodnotím na jedničku a já se vám těším zase u dalšího videa, mějte se krásně